Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa. Teraz je tu so mnou Erik a Roman. Já jsem to dnes. Počkej, já stopnu video a zapnu se. Takže já jdem spustit hru. Je to so mnou aj Erik a Roman. To byste nevěděli, to jsou falešní youtubery. Ne, ty jsi falešný. Že ty jsi na... Ne. Čau, ozvěš mi dom, ozvěš mi dom. Hele, Tak. kdo se tam připojil? Profesionální hráč. Jo. Počkej, já jdem volnou na chvilku. No, myslíš, ten dub, jo? Ne. Dobrý den, Erik. Dobrý den. Víš co budeme dělat? Hele, já jsem si nesl srandu! Ježiš mi dom, hej, jo. Pane, co děláš? Ne. Asi vím, budu se Ale sám já si robí srandu, ty vole. Teďka ti to. Kde? Ani vůbec, jako mám A počkej, jak ty hraješ Java na mobilu? A já to hraju na PC, jo. Teraz. Vybuchni, jo! Tu Pedroku to vybuchlo. No. Ne, prodej Romanova, co to moje. Jaký? Takže 30. Raz. Op, ja, prečo děti? Na situaci je Ano. Počkej, já mu něco spavním, ani to nebude vědět. Nic nespavňujem, jo. Hele, povím, že můj brat je obrovský MD, ale Fireball. Já zapalím. Můžu to zapalit? Ne, pos. A za 3, 2, 1, hej. Jo. Hej, tak ty už. Dobrý den, brzy pseju. Tvůj bélek skončí mu pekle, ty vole. Yes. Romanový pek. Nedít. Mě to jede jako svině, vole. What the fuck, to totálně vybuchuje, vole. What the fuck you? To by nevěděl, toto je Romanův server. Jo. Ne, můj server taky skončil v pekle. A navíc je asi Romanový. Spavni tu 10 000 TNT a vybuchni to, jo. Dobre, ja no spadne sem dostala iznikova. Ne. Ne, plus.
rýchle. What the fuck? A že robíme si druhý dom, že Rasti. Ne. Ešte dávaj. Jo. Celú toto strechu. Teraz rýchle. Rýchle. Spávni tú toto veľkú kocku TNT. Romane, udelaj tú veľkú, toto. What the fuck? Mne to je poriadne, nič. Nejde. Nič. Môj počítač to ťažké zvláda, jo. Takže to ani náhodou. Choď tam stať. Choď. Ne, to bude stáť. Čau. Tak to si nemal robiť, lebo mne to ako seklo neviem poradiť. Roman, ber dole, pustíme. Wow! Asi spadneme nechal. Ne, spadne. Ale spadne, pozri, ak ti to seká. Nič. Len tam stojí TNT. Prečo Roman sa Rozumne, spadne? len TNT vo vzduchu. A čo tam IP? Ja mám 0 SPS. Ja mám 0. Ja mám minus 100. Ja mám 9 FPS. What the fuck you? Ja mám tak málo FPS. Rob prank na Rasika, zober dole. A to asi spadne, Majka. Už spadlo. Ja sa radšej odpojím, jo. A ja. Počkaj, ja sa neodpojím, ne. Asi zober Roman dole. Vy ste dva, la. Roman, zober všetko dole. Počkaj, dáme si staviť súťaž. Áno. Ne, teraz ne. Alebo hráme survival. Ty vole, to nejde připlo, ty vole. Co si to udělal, ty vole, ja si urobil zase. To za to môže Roman, že? Rob 3. Kto by nevedel, tak to je môj server, jo. Takže môžete sa na ňu pripraviť. Je to fake. Ukáž. Nie je to fake. Rastislav 444. Je to fake. Ternos.me 36112. Nepripojte sa, to je fake. Nie, ak sa pripojíte, tak budete mať OP. Jo, dám všetkým OP, jo. Máme. Môžete sa pripojiť ako... Takže ja Už padol server. Dobre. spadol server. A prečo si mi nedal ty opäť? Počkaj, daj. Server sa nedá, co net furt. Daj svoj server. Nie. Adresu, nie? Máš IP, co? Ty sa odpojil. Jo. Daj mi odber a like, aby sa uvidíme v ďalším díli. Čaute. Zatím čus.